A ahoj lidi, tady mám 99 a vítejte u dnešního nového videa ne Minecraftu, ne Lolka, ne Black Hole, ne žádný jiný hry. Co to asi je? Black Hole! Ne. Špatně. Je to unboxing. Ano, zase unboxing. Tak, v dnešním díle, co se budeme otevírat, tak bude to myš, klávesnice, 2 hry a 2 knížky. Takže 6 věcí dokonce tady mám pro vás. To je co? Jsem se připravil krásně. Tak, takže jinak předem se omlouvám za ten bordel tam vzadu. Tady možná jde po straně. No jinak ještě, co bych ještě mohl říct předem hnedka. Třeba tohle, co bych mohl říct, že do sbírky mých plechových mi přibyl tady ten Big Shock, originálkový speciální edice k Trabantům. Jestli neznáte, tak je to Trabanten napříč Jižní Amerikou. Nějaký pokračování na Trabanten napříč Afrikou. Jo? A to už odboču. Takže, co jsem si tady pro vás připravil? Mám tady jednu myš. Ne tuhle. Tohle je moje původní myš. Je to bezdrátová, typická myš, kterou si můžete koupit za 200. A já na ní hrál všechny hry a dělal s ní doposud. A mně se už jakoby nelíbí, že prostě musím mít kemy pořád baterkama, jo, takhle. Že vždycky, já nevím, nejlepší, třeba uprostřed louka hraju, jo, dobrý, jo, a to prdele. Myš nereaguje, co se děje? Už je to slabá baterka, takže mi to probliká, že to se do ní praštím. Ne, to nepomůže většinou. Takže pak musím rychle najít baterku a mezi tím mě zabijou už 50krát, jo? Takže to je takový nahoubelec. A proto jsem si probrouzdal trochu internet a hledal jsem nějakou trochu velkou, no, dá se říct velkou myš. No, určitě bude větší než tahleta. Já mu to hodím stranou. A konečně jakoby odkryjeme první věc. Je to herní myš od firmy Yankee s názvem Yankee YMS 3017 MBash. Je to herní myš s 6 tlačítky, z toho 5 programovatelnými. Je drátová, má citlivost 3200 dpi a má odezvu 1 milisekundu. Takže to si jako celkem si říkám, že to už je jako trochu slušnější myš, no. Já jenom takhle tady že já mám tady hnedka vedle, tady. Takhle mám druhou obrazovku a tady mám takový tady mám ten háček takovej. Tak. Můžeme si to takhle otevřít. Tak. Jo, takhle vypadá myš zevnitř, jako, když si koupíte ten balíček, tak takhle máte jakoby Tak a můžu vám to tady ukázat přesně jenom tu myš, takhle, krásně, takže už jakoby poznáte, že už určitě je větší. Pak ta myš kompletně září a můžete si ještě předvolit, tak koukám. A má určitě asi celý spektrum tady toho. No, tak jinak co tady máme nějaké specifikace, to už jsem asi říkal. No, tak ještě můžu říct k tomu, že to má 135 gramů, ta myš, takže já bych řekl, že to je trochu lehký. Už nevím, jak tahle to má bás tak nějak podobně. Tady nic není. Takže my se přesuneme k tomu, že si tu myš otevřeme. Tak já si vezmu svůj nožík z obalu. Tak. Jdem na to. Tak. Přeříznem. Nějakou blbou nálepku. To vůbec necháme zatím. Tak. Tak. Pojď, otevři se. No pojď. Pojď dobrovolně i nedobrovolně. Takže pojď ven. Tak. Takhle nám ukazuje ten typický blast, který nám to všechno hlídá. A my si tu myš vtáhneme. Tak. Jo, tady už nic není.
věci můžeme dát stranou. Tak, tady co máme, tak je software, protože jak to mění barvy, tak to potřebuje nějaký ovladač a tak, takže určitě to budou mít na webových stránkách a to je jako je ten mini disk. Tak. Dáme takhle stranou. No, počkej, dáme kam k tomu. A pak tady je samotná myš. To je jakoby ve dvou plastech. Tak, já ukryju ten horní. Se mi to povede. Jo. A tak musím postupně. Tak. No ne. Tak, já takhle vytáhnu ten drát. Se mi to povede. Tak, ta myš je moc hezká, je taková matná černá, není to úplně taková vyleštěná černá, ale je to taková matně černá. Tak tohle dám stranou. Tak. Myš si takhle můžete prohlídnout, tady máte drát, takový zajímavý. Jo? Jak jsem říkal, má 6 tlačítek, takže má 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Jakoby kolečko se počítá pro ně 6. Ale kolečko se dá přeprogramovat, ale tohle se dá, myslím, že. Nebo některý se dá přeprogramovat. Jo, ale jako na moji velkou ruku, tak je akorát, jako, ty blá, to budou hry. Když si vím, jak já jsem tady na téhle stí, tak jsem hrozně pokrčenej. Takhle. Hrozně takhle pokrčenej. No, hrozně pokrčený prsty. Na téhle to bude úplně lipovka. Koukejte, jak úplně na ní ležím s tou rukou. No, to je myš, teda. A jsem si řekl, že k myši by bylo dobrý, kdybych si pořídil i klávesnici. Je to s tou, no, klávesnici. Ano, ze 2 důvodů. Z prvního. Mám notebook, takže ta klávesnice na notebooku dostává trochu zabrat. Trochu znamená hodně, protože na ní normálně pracuji, pak na ní hraju hry. A když jsem na internáček, tak, tak tam je hodně prachu a na ten notebook je každou chvíli zaprášený, takže chci mít vlastní jakoby lepší klávesnici a hlavně na ty hry a tu práci doma. Takže klávesnici bude doma, myš možná bude cestovat se mnou, ale já mám prostě pak takhle záložní ještě. Tak, klávesnice, aby teda myš byla Yankee YMS 307 Yankee YMS 3017 Embash, tak jsem se koukal taky od stejné firmy na klávesnice. Hledal jsem klávesnici, která má podsvícení, dá se říct, má jakoby Y s čárkou, A s čárkou a takhle. A ať má ještě určitě jakoby čísla, jakoby jak máte vždycky na klávesnici, máte jakoby číselník zvlášť, tak to jsem hledal a našel jsem tuhle klávesnici. Je to herní klávesnice od firmy, zase od firmy Yankee. Je to klávesnice Yankee YKB 3100 a samozřejmě, aby to nebylo, tak to je zase Embash. Tato klávesnice je, tak já zase budu dávat zase víc bacha na tahák. Takže lokalizace je česká, typ kláves je klasický, Enter, tady ten Enter máte jednořádkový, backspace je široký, ale jakoby, jo, to deletování, jakoby. Tak, je to drátová zase, má multimediální klávesy, takže tady takhle, já vám to pak ukážu, tak že má nahoře jakoby na stišení, na hudbu, jo, pak na přehrávání, takhle, takové blbosti. Má hmotnost žádná celá 63 kg,
takže to už trochu něco váží, to skoro je už je kilo, no. A má jakoby rozměr, jak má na šířku, má 48 cm, na hloubku má 19 cm a na výšku má 2,4 cm. Tak, jsem vám tomu něco řekl a můžeme se pustit do otvírání díle klávesnice. Takže na tohle už nepotřebuji nůž, protože tady žádný lepidla nejsou, naštěstí, tyvo. Tak, ale je tady záludný zavírání, takže si musím dát pozor. Tak, pojď. Tak, tak. Já vám to takhle dám spíš takhle. Tak. Tady se nám otevřela klávesnice. Máme tady návod s nějakýma zkratkama a tak. Super, máme tady česky dokonce. Super, firma Inky, když si budete pořizovat, tak má češtině návody. Tak. A tady máme klávesnici v nějakým obalu, dá se říct. Takže když ji takhle vytáhneme ven, tak, krabici dáme do prčic. Tak, klávesnice, USBčková, jo, a má nožičky, super, tak, sekl, dobrý. Tak, je opravdu poznat, že už má skoro kilo, protože nějaký prvky, tady je to taková, samozřejmě všechno to je plast, ale to je hezký, že to kombinuju jakoby s hladkým plastem, tady to je třeba tady je jakhle hladký plast, a s drsným plastem, což je tady jakoby, já nevím, jestli jsem to říkal správně, drsný hladký plast, OK, pro mě to je prostě plast. No, klávesnice, abyste slyšeli, jak třeba. Jo. Takže jsou slyšet. No. Jinak tady to celý, jak vidíte, tady to, takhle. Tak všechno tady ty klávesnice a plus tady ty čárky, tak ty mají jakoby ty čárky mají reprezentovat blesk. A tak všechno se dá nastavit do 3 barev. Ano, tohle to už je jenom do 3 barev. A barvy se dají přepínat rovnou už na té klávesnici pomocí, jestli jsem koukal dobře, tak když máte FN a print screen, tak se změní ta barva. A je to jakoby nastavení té klávesnice. Tak, co tady můžete dát, jako si můžeme zopakovat. Má to USBčkovej, typický USBčkovej port, jakoby kabel. Tenhle kabel už není takový opletený takovou tou, jak máte tkaníčky z toho, tak ten myš měl jakoby tkaníčkovej, tenhle už nemá. No a co bych vám ještě k tomu mohl říct? Jak jsem říkal, ty multimediální klávesnice, tak to je tohleto. Takhle to přiblížím, jsou tady ty klávesy, to je ta horní řada. Slouží to na, prostě abyste nemuseli tady někde mátrat, no tak něco. Máte tady, takhle, tady jakoby 2, 4, 6, 8, 10, myslím, že 10, asi. Tak máte na hudební přehrávač, zvýšení, jakoby ovládání zvuku jsou tady ty 3, tohle nebo vůbec asi na hudbu, já se musím pokouknout, na přetáčení videa, pauzování, stopnutí domů a na poštu. Takže to bude, dá se to určitě podle mě pak nastavit. Tak, to by byla klávesnice. Tak, já si dám také stranou zase, nožičky jsou dolů. Jo, super. Tak Enky takhle vypadá ze spoda, jo. Tak, myslím, že je dobrá, takže. Tak, a dál, co bych si pro vás připravil, tak jsem říkal ty hry. Nedávno, no vlastně teďka, tenhle týden, jsem si objednával hry, 2 hry, teďka určitě jako vidíte, tak jsou to tyhle ty 2. První, co je, tak je Mafie 2
Special Extended Edition, což je Mafia 2 se všemi DLC. Ano, je to ta Mafia 2. Ano, nástupce jakoby Mafie jedničky. Taková už z půlky česká, z půlky zahraniční hra, protože jestli neznáte ten příběh, tak vlastně Mafia 2 se začala vyvíjet, přišel ale nový engine, takže všechno zrušili a pokud už to nechtěli dělat, tak to vzalo jiný, tak to vzalo 2K, to vzalo a se společně s nějakýma lidma. Myslím, že to je takhle, já to vždycky takhle slyšel, takže já se to takhle jako podle toho usuzu. Tak to pak vzali to do dobrých rukou, protože teďka je to jakoby, to dodělají do té doby, jako, no, do té části, jak to takhle vypadá. Jinak v tomhle v téhle Mafii jsou jakoby všechny vylepšení, jakože třeba tam je nějaký DLC, kde vám přidává pick-up nějaký vozy a takhle, ale hlavně tam jsou 3 příběhové doplňky, jakoby 3 příběhové DLC, to je Jimmy Vendetta, od Jimmy Vendettovi, tam jsou 2 DLC, jedna je Jimmyho pomsta a Jimmy zrazen, a pak tam jsou příběhy Joea Barbary, které jakoby jsou vyprávěný v období mezi kdy je Vito ve vězení. Jo, říkám to správně. Tak, to je Mafia 2. Dám si taky stranou. A druhá hra, kterou já jsem si koupil z toho důvodu, tak určitě také lidé přečetli, ale já se k tomu stejně musím vyjádřit sám, tak tu jsem se koupil z toho důvodu, protože jsem začal číst knižní předlohu. Ano, dřív byla knížka než ta hra, to si musíte uvědomit. A trochu mě to zaujalo, takže jsem si řekl, proč si nezahrát Zaklínače. Takže Zaklínač, rozšířená edice, nevím, co všechno obsahuje přesně, ale teďka jsem koukal, jak ta jednička vypadá, na to, že ta hra je z roku 2007. Ano, tato hra je z roku 2007, 2007, tak podle mě vypadá celkem na to dobře, jo, na to, že tenkrát se bylo za hry, že jo. Takže Zaklínač je, tady když to můžu otevřít, tak počkat, tohle to musím, CD klíč, ten vám nechci ukázat, to vypadá takhle, takhle vypadá zaklínačský vnitřek, tak, ten CD klíč vám fakt nechci ukázat. Jako tam jsou 2 klíče, jeden klíč je při instalaci, což je ten CD klíč, a druhý je na registraci na nějaký té stránce CD Projektu. Tak. Jinak Zaklínač, tady ten první má český titulky i český dubbing. Ale co jsem slyšel, že tam Geralda dubuje, no snažili se dubovat tak, až to trochu přehnali, no. No, prostě tam v chvíli má prej mluví jak robot, takže uvidíme. Jinak můžu asi trochu slíbit, že trochu jedna z těch her určitě bude jakoby na YouTube budu točit. Tak a další je, co jsem si koupil já už pro sebe, teda ne pro vás taky, ale jakoby, aby se nic nezlepšilo, ale prostě tak nějak. Tak jsem si koupil 2 knížky. Tohle je první knížka Zaklínač 1, Poslední přání. Já už tohle teďka mám plánu číst, ale už jsem si přečetl tuhle Zaklínače bouřkovou sezónu. Jsem řekl prostě, jo, tohle to určitě stojí někde mimo, takže jsem opravdu našel, že tady ta knížka stojí mimo sérii tady těch Zaklínačů. Tohle je samostatný jakoby díl vydání. Přečetl jsem si to a hrozně mě to zaujalo. A hlavně ten konec mě taky zaujal. A hlavně hrozně se mi líbí fantazie. Jakoby fantazii a takový, takže... A tak rychle, ať to stihneme, protože už koukám, to hodně dlouho natáčím.
tak poslední knížka a poslední věc, co jsem si jakoby koupil pro sebe, tak teď mi trochu asi to zaskočí, ale prostě ano, koupil jsem si to knížku Já, YouTuber. Knížka sepsaná na YouTubery a jak tady víte, že už čtu, začal jsem číst. Jo, tady to máte i takhle napsaný, že Já, YouTuber, sepsáno YouTubery. No. Jo, je to jakoby jako nastínám příběh, že vlastně ten příběh je o tom, že tam nějaký kluk se bude stávat YouTuberem a dává takový ty tipy. To je půlka knížky a druhá půlka knížky, tam jsou rozhovory s Matt Bros, Gabriel Heckel, to je asi na zkrášlení. No jo, to dělají asi holky. S Pedrem, Stejkem a tak. Ano? No, dobré ráno. Mám super matku, musím uznat, mám super mámu. Tak, abych se k tomu vrátil, tak knížka je YouTuber, je z půlky nějaký příběh, který pak pokračuje, teď zanedlouho vyjde v březnu, Já, YouTuber 2. Takže druhá knížka s novýma jakoby rozhovorama z těch YouTuberů. A teďka tady vlastně v této knížce jsou rozhovory s Shopaholic Nicole, promiň, jestli jsem to řekl správně, nebo špatně, tak Stejkem, Pedrem, Matt Bros a Gabriel Heckel. A jsou tam i nějaký fotky, jo, jak takhle můžu ještě, takhle vypadá, jakoby, když takhle otevřete knížku. Takhle vypadá a první strana a druhá strana. Jo, a pak už tady právě už je úvodní slovo. Jo. No, pak tady máte třeba takhle zakrývat to, jako moc neví, ale tady máte třeba o Pedrovi, zrovna Pedro tady je. No, takže tak, tady má nějaký fotky. Tady ještě pak takový moudro. Tady třeba, já to jako fakt jen přečtu. Pokud chce člověk stát YouTuberem, YouTuber poradí nejlíp. Takže asi tak nějak, no. A pak tady třeba takhle Pedroušek. A třeba pak tady máme ještě Stejka vedle. Takhle. Že takhle nějak vypadá. Krásně udělaný. No a pak tady samozřejmě nějaká reklama. No tady taky ještě nějaká reklama. A každý rok mě to baví víc. Kniha hodnotí a řekni tak ostatním asi na Facebooku. A tady ještě nějaký závěrečný. Jo, no. Takže knížka Já, YouTuber. A tím pádem bychom jako mohli už končit, takže já se to konečně nějak vyrovnám. Takže jsme to měli jednu knížku, 2 hry, vlastně ještě jednu knížku. Protože hrozně židle. Klávesnici a myš. Tak. Tohle všechno jsem vám ukázal v tomhle díle. Doufám, že jste spokojení s tím dílem. Já se s váma loučím a u dalšího videa se na vás těším, takže zatím čau čau.